Kuba Brabec se prosadil ve třetím ligovém zápase v řadě. Kubo, těší tě tohle a navíc i ten dnešní výsledek? No, těší mě, protože po celé sezóně už jsem trošku byl v očekávání toho góla, tak jsem rád, že to přišlo. A mám hlavně radost, že to pomohlo té výhře. Výsledek 4-0, předpokládám teda s výkonem bude panovat spokojenost? Jo, tak musím říct, že konečně po další době jsme zase byli produktivní a i když v první půli jsme tam měli spoustu situací, které jsme zase nevyřešili bohužel a které musíme ještě na tom zapracovat tak, aby byly golovější, ale udrželi jsme čistý konto, za což jsem rád, i když soupeř měl nějaké šance, ale zmákli jsme to. Byly tam hodně vidět i emoce, hlavně ta radost, třeba po golu na 3-0 se tam zvedal Zdeňka Ondráška, tak měli jste z toho tak velkou radost? Já měl za Kobru obrovskou radost, protože si na ten gol počkal a jsem rád, že to takhle trefil. Matěj, dneska si nastoupil nezvykle na pravém kraji obrany. Jaké to pro tebe bylo? Už jsi tenhle post někdy dříve vyzkoušel? Nikdy, premiéra pro mě, ale dobrý. Věděl jsem to víceméně už, nebo tušil jsem to už od zápasu ze Slaví, kdy Havli zostal červenou, tak prostě bylo to takový, že jsem tam dohrával ten zápas a buď jsem si myslel, že tam dostanu důvěru já nebo mladý Kůže. Takže tak nějak jsem se na to v hlavě připravoval už od Slavie a myslím si, že to docela klaplo. Výsledek 4-0, předpokládám s tím, že bude panovat také naprostá spokojenost. Jo, konečně jsme vepředu byli produktivní. Jediný, co nás trošku mrzí, tak je ta šance v úvodu, jak měl Kuzmanovič, protože to dostat zase, jak to honíme. Ale naštěstí se k nám přiklonilo i trošku štěstí dneska a na druhou stranu jsme tam měli spoustu šancí nebo spoustu takových těch předfinálních fází, když jsme to nevyřešili nebo když Hejdi strefil na brankový čáře prostě chlapa. A bylo tam spoustu závarů, standardek a naštěstí jako i ty 4 góly jsou super. U toho gólu Lukáše Hejdy jsi měl asistenci, věděl jsi, že tam je snažil se to sklepnout před vanu přímo k němu? Abych řekl pravdu, moc jsem neviděl, protože ten Kalvi to dával přímo jako do sluníčka, tak jsem to moc neviděl, kdo tam je, ale předtím, než to kopnul, tak jsem tak nějak tušil, že kluci to budou dohrávat po té standardce, protože to byla nějak odražená standardka, tak nějak jsme to dohrávali na těch pozicích, takže já jsem si jenom hlídal offside, abych nebyl v offsideu a tušil jsem, že to tam Kalvi bude dávat na zadek, tak jsem to tam vrátil víceméně na blind, jako s tím, že to prostě tam někdo bude dohrávat, takže si hej, tohle má dobrý. Dneska jsme si po zápase mohli užít alespoň i trochu děkovačku s fanoušky. Bylo to příjemné, bylo fajn mít tady tu atmosféru. Je to pecka, musím říct, že po dlouhé době jsem cítil takovou tu sílu těch tribun. Navíc ještě těch zápasů jsem tady moc nehrál v té Plzni, takže když přijde i takhle poskromnu lidí, což je samozřejmě zapříčeno tou dobou, ale zaplať pánbu aspoň za tyhle ty lidi, který přijdou, který váží tu cestu sem. A podpořej nás, protože bylo to cítit a ta děkovačka na konci zápasu, když vyhráte 4-0, to je pecka. No. Teď už nám chybí jenom získat bod, alespoň v Opavě, k tomu pátému místu. Věříš, že to už dotáhneme? Samozřejmě, že věřím. Bude to, zase jak jsem říkal, bude to stejně důležitý zápas jako dneska, jako ze Slaví, takže bohužel jsme si to zkomplikovali v předlejších zápasech, že musíme hrát do posledního kola o všechno. Nicméně věřím, že do Opavy se dobře nachystáme a předvedeme stejný výkon jako dneska třeba.